Na Polaru zase váří k vašim službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoji rovu, chystej zapisník, či si pažravy a nevolá bužník. S námi z mala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tkyňu. Dobrý den všem fanouškům moravskoslezského jídla. Zdravím vás, je tady další díl našeho pořadu, jak šmakuje Moravskoslezsko. A dneska vám uvaříme jídlo, co nemá celý svět, a to je moravskoslezské typické jídlo a jsou to frgály. A Tom si celou noc skládal o tomto nádhernou básničku, je trochu delší, vydržte u obrazovek a teďka vám ji zarecituje. Pojď do toho. Každý ogar, každá robka, pošmakuju frgál, nenechají drobka. A je to! Šéf kuchaři televize Polar Mirek Horák a Tomáš Smoček si v soutěži Jak šmakuje Moravskoslezsko vybrali recept na frgály od paní Jiřiny Janovské. A nebyli by to oni, kdyby k základnímu receptu nepřidali ještě nejrůznější obměny. Přejeme vám příjemnou zábavu a dobrou chuť. Potřebujeme na to 600 gramů hladké mouky, 400 gramů hrubé mouky, 240 gramů tuku, másla, sádla, může se dávat i půl na půl, 240 gramů cukru, 60 gramů droždí, důležité jsou pořádné veliké 4 žloutky, žádná malá slepka, žádná kupná, pořádná prajská veliké žloutky, špetka soli a mléko budeme dávat podle potřeby. Já odhaduju, že do tohoto půjde tak 1,5 deci. A potom se podívejte tady na ty nádhery, co tu máme rozprostřené, protože ty frgály budeme dělat v několika druhách. Takže máme nachystané speciální sušené hrušky aj s jadřincama. Máme nachystané vyklepané makůvky, ve vaně pořádně usušené. K tomu je tvaroh od samotného bače. Museli jsme handlovat, toto bylo mýtné místo, tak musela být aj hruškovica tekutá. Borůvky, ty se sbírali na hřebení, na velikém javorníku. Tady máme udělané už trnčené povidla, teď je akorát doba vaření. A potom, protože Nulík zakusil všechny veverky, zbývá nám tady hodně lískových ořichů. Tak když budete chtět lískáče, tak si na tyto ořešky přijeďte. A ty frgály budou dneska stát opravdu za to. Takže doufám, že to dneska nedopadne jako hrnečku vař při těšinské šoldře. Jo, tak jedeme. Kvásek vidíte, jak je nabobtnalý. Míchavej, šup ho tam. Ten je základ. A tak dále. Jedeme přiměřeně. Jedno nebo dvě vejce jsou dohromady 3 vejce. My máme 4 vejce. 1, 2, 3, 4. Šup to tam. Zrychli to, ty to zase, kurňa, děláš pomalý, jak ten minulý týden, jak jsi tam muchal blbě, ty, one. Tak, cukru mu tam přidám a na cukr mu tam nasypu pěkně to máselko, protože se bude chytat na ty kostičky. Přidržet musím. Tak. Šurni si tam trochu toho mléka. Tak. A jedem. Jako s medem. A já přidávám cukříku. Ať si osladíme životy na Moravskoslezsku. Jak zpívá Jara Nohavica v jedné písnice. Mléka tam dej. Podsypu ti to moukou. Tak. No a teď to budeme míchat asi 15 minut. Tak. Tak se na nás usmívá moravskoslezské slunečko. Musel jsem mu to ukázat. Takže uřeš si. Tak. A já už si to pěkně rozmačkám, toho frgoša. Pamatujte si, vždycky dám do toho tu váhu. Když by vás bylo doma málo, anebo málo vážíte, tak si vždycky vemte ruksak na záda, anebo manžela, anebo děcka. Jo, takhle si to rozmačknu. Tady mám připravený, začnu tvarohem, Tome, souhlas? Souhlasím. Jo,
Takže začnu tvarohem a rovnoměrně si ho roznesu. Nedávám do něho žádný citron, žádná kůra, jenom si ho pěkně osladím a dávám si cukr krystal jemňučký a já vám doporučím, když trefíte na dovolené, tak si kupte někde na jihu vanilkové lusky anebo ho koupíte i v obchodě a jak mám nasypaný ten krystalový cukr, tak já to promíchám s tím vanilkovým luskem, dám to do mixéru, do obyčejného mixéru a durch celé a i s tím luskem to rozmixuju. On se mě úplně ztratí, ten lusk v tom, zabělá se mě, nádherně to voní, protože využiju celý ten lusk a je to nesmírně veliká paráda. Důkladně rozetřu, aby to bylo takto pěkně stejnoměrné. Toto dáte vylízat potom dětskám. Tak. Moment na losech. Tak. Je to super. No. Potom jsem si připravil posypku. Polohrubá mouka, máslo a cukr. Doporučuji poměr 1:1:1. A jemně si to krásně posypu. Vždycky si s tím dejte parádu, tak si to protřepte mezi těma prstama. On tam bude vystupovat, ten tvaroh, abyste to měli nádherňučko, krásňučko posypané. Nebudu toho dávat už víc, ať mě vystupne. Vždycky tam patří pravý tuzemský, ale pravý, aby jsme k tomu nedávali potom brýle. Tak, no a já ten první mám, ten tvarohový je strašně moc oblíbený. Já vám tady ukážu, protože k tomuto, co to je tady pro to valašsko typické, toto děláme valašský teď, tak jsou tyto speciální hrušky, které se celé usuší v sušárně, samozřejmě jsou nesířené. Potom je rozvařím a rozvařím je takto celé a rozvařím je s badiánem. A potom je pomelu a zase v tom mixéru je rozkutruju, vzniknou mě fantastické povidla a těma povidlama potom zase dělám tu polevu na to těsto. Pardon, tak. Podívejte, jak jsou nádherné. A zdá se mně, že když tam nechávám ty jadřince, protože stařenka to třeba vytahovala, ale oni nebyli, tady mě zbylo kus té hrušky v tom, oni nebyli takové, to mě pomožně na půlku, oni nebyly takové ty povidla typické tou chutí, jak mě to učila ta babička, když tady dám ty jadřince. A dneska je ta moderní technika těch tyčových mixérů anebo normálních mixérů, tak to prostě rozmixuju a ono se mně zdá, že to víc chutná. Protože světový vývoj nejde zastavit. Ale nejsme žádné chemie, jsme poctivé, naše nádherné, krásné koláče, výdobytky a vypěstky z naší přírody, od našich pěstitelů a od našich chovatelů. Tak, a já to zase zatočím s tou posýpkou. Šupirupi, šupirupi, tak. A buchni tam ty haferáče. Tak, podívejte se na tu nádheru. No a budem to sázet do těch trub. Doma musíte mít vždycky pořádnou trubu. Nemyslím ten chlapa, nedej bože. Tak, šupni to tam, oni se krásně rozlezou, ty borůvky.
Bacha na to, ukaž ruku. No, podívejte se na to. Takže nepozornost a hned máte obarvené aj to, co nechcete. Já si myslím, že jsme vám ukázali teďka takovou tu malou část, potom přichází makové, potom přichází švestkové a potom přichází ty oříškové. Takže my jdeme do toho a jdeme péct. Frč to tam, Tome. Tak. To bude abrakadabra. Přilož tam polenko. Blíží se okamžiky pravdy. Tuzemák, máslo, pomaličku, vleju, smetana, kvalitní, udělám trojboj, šup ho tam, mašlovačka, tak, a teď jenom ty pokraje, tak, po těch krajách, to jenom pěkně potřeme. Kapnu ještě na ty rozinky, on se mě zatáhne, jak je horký teď pěkně. A dokud je to teplé, vždycky potom si podložte ten stůl, tak jak my to máme, tu pořádnou utěrku, anebo tím ubrusem, ať to nespálíte, když pod toho budete péct víc. Tady už mě to na té deštici nevadí. Tak, oni mě nádherně zezlátnou ty okraje, pěkně se mě to tam vpije, protože ten okraj, ten ukazuje tu kvalitu. On musí být zlatavý a tmavě zlatavý, ale jenom tak jemně, aby to nebylo, že to je spálené a potom máte v hubě škaredo. Tak, krásně. Tak. Ježiš, mankote. A když toho máte, tak si to ještě pokapte, protože to je nádhera. Krásně se to zatáhne a je to v pusence úplně mazlavé. Valašské frgále. gramů hladké mouky, 400 gramů hrubé mouky, 240 gramů tuku, máslo, sádlo, 240 gramů cukru, 60 gramů droždí, 4 žloutky, 1 špetka soli, 1 deci mléka podle potřeby. Postup. Připravit kvásek, vypracovat vláčné těsto, nechat kynout, rozválet kruhové koláče, poměrně tenké, nechat odpočinout, potřít náplní, posypat drobenkou, ta je z másla, cukru a mouky, dobře vykynuté, péct ve vyhřáté troubě, po upečení pokraje potřít směsí z cukru, rumu a smetany nebo rozpuštěného másla. A to je celé. Tam tadadadá! Tak, moc mě jich teda tady neposlal, když jsme jich tolik udělali a jakých, že? Protože jestli není fíklí tu Hanu, že tak šporuje. Takže přátelé, podívejte, to prostě nemá chybu. To máme jenom my. Tady u nás, v Moravskoslezském kraji. Je to nádhera. Platí, že sytý hladovému nevěří, a tož prosím vás si upečte ty dobré frgoše a Tomovi poděkujeme za tu krásnou básničku k tomu a budeme se těšit na novou. A příští týden si uvaříme moravský bramborový salát. A to bude šupa, protože mám k němu vychytávku Řízky ve sněhu. Každý Francouz, každý Ital, co do kraja k nám zavítal, obdivuje, jak šmakuje Moravskoslezsko. Suši šneky ani přiminejme, z toho, co máš doma, zázrak zrobíme. Ze naší brožury si navážíš i ty fajné speciality.